Jo, já počkám. Kámo, moje brána. Měřím tomu. Ale tam jdete stanovat, jo? Ne, jenom podívat. Ne, jsem nude podívat, to skočíme. Takže my jsme jeli okolo. Děkuji. Kámo, nevím, nevím. Jsou tam ty saláty? No ne! To byl můj telefon? No, kámo, teď ti hodím tu mřížku, jo? To nejcennější, kámo. Ty vole, bude bomba. Kámo, David, ty máme to docela těžký. Jako. Čaj. Jo? Vendy tady čekáš, jo? Ne, Vendy jde taky. No, já jí dám, je hodím Mirkovi. Jo, pojď.